No, většinou psali něco na styl ty a podobné pičoviny, right? Když se zvedl, teda když je týmy zvedl. Já jdu šotkanovat. Jdeš ještě do mě. A tady otravu síra. A ah, má pistol, má pistol. Ale je nahej. A já taky. On má automatickou pistol. Tak ne. Loba? Také jsou piči. Ok, ne. Ty se válíš. Proč? Počkej, ty vole, to není teammate, to mám s nohou. Pokyne? Já si tak říkám jako, tak mám teammate za sebou, všechno v pohodě. Ale nedopočítám, že jsou to čtyři nohy.